Hradec-Palicí je zřejmě velmi kouzelné místo a zvlášť tady ta část, co jsem vyjížděla do toho kopce, se mi hrozně líbila a jsem moc ráda, že jsem Hradec objevila a doufám, že se sem někdy vrátím na nějaký delší čas, aby si to tady pořádně promítla, protože tady musí být určitě nádherná příroda. A já jsem právě říkala panu místostarostovi, že nevím, co by vás tak zajímalo, i když vím, že poslední dva roky kdekoliv mám nějaké povídání nebo besedu nebo vernisáž, tak se mi vždycky zeptají třeba, co bude s Toníkem nebo tady. Že svůj život už děli mezi do té doby dolepařový a dolepařový, že všechny moje ostatní aktivity jako by byly úplně zbytečné, jak jsem říkala, do 60 jsem žila zbytečně, až že jsem vůbec nečekala, já jsem to nikdy nezažila, co ten seriál dělá. Vůbec jsem to nevěděla, jsem si tak v poklidu žila v těch poklovicích a malovala jsem si ty obrázky a teď na mě třeba pokřikují pokrývači ze střechy a lepařka, tak jsem z toho taková trošičku zaskočená a rozkočená. A myslím, že tenhle druh popularity není teda to, po čem jsem zrovna tak úplně toužila, jsem přiznala. Ale jinak ta role je hezká, takže to hraju ráda, jak se nechci rouhat. A zaplať vám za ní. Ale říkala jsem právě, že ráda vám odpovím, ale nevím, co by vás zajímalo. Jestli máte nějakou otázku, klidně se zeptejte, ale zároveň jsem prosila pana Špičku, kdyby byl tak laskav, aby jsme vás netrápili dlouho, protože to znám z vlastní zkušenosti, že když někdo třeba má, že jsem měla vernisáž ve Slaném, to se nám říkala, tam místní pan profesor češtiny ví, zahajoval a měl 12 hustě popsaných strán na stroji, kdy rozebíral moje dílo a já jsem koukala jako blázen, že jsem nevěděla, co všecko jsem jako do toho díla. A jak vždycky už stály a voleli jednovi a bylo hrozný horko. A když bylo vidět, že má ještě další list, že se jednalo o čirý utrpení, tak tomu bych vás nerada vystavila. Takže klidně se zeptejte, ale ať vás netrápím dlouho, ať ještě kluci, kteří fantasticky hrajou, teda to je opravdu senzace, tak ať si ještě užijete trošku jejich muziky.